mě teda zajímalo, co tam z toho teče, vole. Tlumiče, vole. Jsem na to poznáme, vole. Když nezabrzdím, tak to byly brzdy, vole. Tak jestli teče brzdovka, vole. Neteče, vole. Kde tady mám? No, tak já mám brzdu napsanou až do čtvrtý zatáčky. Takže čtyři zatáčky jsme v tojku. A to je 3-4, to je dlouhá píče, tam to někam šoupnem. Jo, no, tak to je v pohodě. Tak mám ty brzdy číst vůbec? Nevím. Já ti řeknu, jestli to brzdí nebo ne, vole, podle toho se rozhodnu. Jo. Když to přestane brzdit, tak to nečti, vole, to je zbytečný, vole. Akorát mi vždycky řekni průser, vole. Takže to je levá jedna pravá, jedna dlouhá 150, levá 3-4, průser do pravý 4, vole. Jo, tak se to dá taky říct. Ty vole, a tady ten průser na té stránce mám ještě asi tak 19krát, se na ty brzdy vysar, ty vole. Ale mám tady krásnou pasáž. Průser, bordel, nekatuj díra, průser stromy, vole. Ach jo. Tak asi nebudou brzdy, asi vytekli tlumiče, no tak trochu, vole, povolíme, no jo, aby nás... No a teďka můžem teda dát ten novej hit, vole, RG Racing, vole. Už to není, vole. Hoří nám letadlo, vole, ale tečou nám tlumiče, vole. Tečou nám tlumiče. Šalalalala. Hej! Tady jim to nějak odešlo celý, ne? Tady jim odešel i semafor. Na start, ty pičo, no to si dělají kozy, vole. Co? Jedem tamhle na to. A co, vole, tam nevidím. Já tam vidím. Ty vole, no to je business, pičo, tamhle jim hodiny, vole, běžej dopředu, ty vole. To je jak ekonomika státu hajzlu, vole. Hele, 15. Ještě, že nám to nemávají ruskou vlajkou, ty vole. No, pojedeš na praporek, jo? Díky. Jak ho vystřelí nahoru, no, tak nazdar, babi. Kolik? 5? 2, 1, jedem. 50, levá 1. Váže pravá 1 dlouhá. Levá 1. Váže pravá 1 dlouhá. 150. Levá 3, 4. Váže brzda pravá 4. Levá 3, 4 dlouhá. Váže brzda pravá 4. Levá 3, 4 dlouhá. Váže brzda pravá 4. Brzda pravá 4 nebo průser pravá 4. No, to máš jedna pič. 50 levá 2. Prejde, ty vole. Váže pravá 2. Do brzda levá 3 bordel. Pravá 2 do brzda levá 3 bordel. 200 brzda levá 2 stromy. 200 brzda levá 2 stromy. No, tak vyklidni, levá 2 stromy, ať nám to nikde neodskočí, vole. Za horizontem 100, brzda retarder zprava. Tady je brzda retarder zprava. Zprava budem. Jak chceš. Dopraví 4, brzdí dopraví 4. Vem okro klíče. Aj, 50, brzda pravá 3, brzdí dopraví 3. Za ní kope, jo. Teďka do levý 5, pozor na ní, dopraví 5. No, jsou to tlumiče, nemáme. No, tak váže levá 3, 100, brzda pravá 3, horizont, brzda dopraví 4, brzda dopraví 4, tady bacha, 50 levá 4, bordel, váže pravá 5, pokroje tady, pravá 5 dlouhá, 50 levá 4, bordel. Už to hrabe. 50 levá 3, vyklidni. Váže pravá 2, kope moc do levý 2 na most. Kope moc do levý 2 na most, bacha. 100 levá 1, brzdi do levý 8. Levá 1, brzdi do levý 8. Na brzdi si tam pěkně odřáď, tak. No ty se šikulka. Pravá 8. Levý 7, do pravý 7, do levý 4, do pravý 2, full 50, pravá 1, váže levá 1, tady váže levá 1, 150, levá 2, brzda váže pravá 3,
Levá dva, brzda, brzda váže pravá tři. Brzda, brzda pravá tři. Do brzda, brzda levá tři. Bacha tady, brzda, brzda levá tři, bacha. 300. Brzdi před horizontem vlevo. Brzdi před horizontem vlevo, dopraví čtyři stromy. Před horizontem brzdi, hele, teče voda, dopraví čtyři. Je to na vodě tady, neblbni. 50. Brzda pravá dvě. Pravá dvě. 50. Brzda, brzda levá sedm, tady vole, tady máme napsaných těch 50 úplně nesmyslně, ne? 50 levá šest. Dlouhá bordel. 100. Pravá tři, svodidla rozbitý. Pravá tři, svodidla rozbitý. Je to mokrý, Romčo. 80. Pravá dvě. Píčo! 80. Pravá dvě. Kope moc, je tam hrb. Hele, vyklidni, vole. Fakt to nedrží. 100. Brzda levá čtyři do lesa. Tady je levá čtyřka do lesa. 50. Pravá jedna, bordel rozbitý. 100. Brzda, brzda, pravá šest, dlouhá. Brzda, brzda, pravá šest, dlouhá. 100. Brzda do levý tři, kopne most na kostkách. Brzda do levý tři, kopne most na kostkách. To je ta vymrdená, nebude držet vůbec na té vodě, jo? Pravá jedna. 50 pravá jedna. Horizont most kope kostky. Hele, tady kope kost mostky. To kecám, váže pravá jedna. 50 pravá jedna. Klíněčku. 50 pravá jedna. Klíněčku. Leva, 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 leva. Pičo, tam ten patník. Ne jo, pičo, tam byl dřív, tak co mám dělat? Jo, no, dobrý, vole, vyklidni. Ale to tam, ne, piče, až tam je krávo, vole. No. Piče, vole, dvě RZ-ty před cílem, do prdele, nemohlo to vydržet, vole. Nemohlo. No, díky, trenére. Klasika. Dobrý den. Připlotit to, máchale. Všem jsem se.